Tak vás vítám u dalšího pokračování renderování částic. Ukážeme si, jak narenderovat částice bez pomocí FumeFX. Mám tu jednu excelentní ukázku, kde u jedné tady scény nebyl použit FumeFX. Tady je Maty, já jsem zvolil světlo jakoby před kouli, co si dál, bohužel zde používal, myslím si, že box 3. Dá se to udělat i bez toho, v podobném stylu. Mapu má tam zvolenou zelenou s takovou oranžovou. Pokusíme se to napodobit. Tady mám jednu od sebe ukázku, kde jsou zvoleny jenom tři základní druhy. Tady je mapování pomocí výreje. Tady je normálně klasický mapování. Světlo přidaný. Tři druhy barev. To ještě na ukázku v Maxu bez pomoci FumeFX. Taky je to velmi efektní. Padají na vás takhle částice. Je tam taky využit box, takže vypadá to ve stylu. Ve stylu tohodle. A to mám ještě pomocí position object, takovou jednu animaci, která byla vložená do videa. Tracking na jedné postavě. Velmi pěkný, takhle smouk přes něj. Tak. Si otevřeme nový Max. Tak, použijeme ve standardech kouli. Můžeme použít, jak mám zde, pomocí na line napojený, kde se pěkně hejbe. To už si můžete udělat zde, jsem měl přidanou hudbu na styl hudby. Ale tady si to ukážem bez hudby, jenom tak na animuje celou token. Takže chceme, jestli to uděláme, jak to má Matias. Jednou rychle si posuneme aspoň 20 frameů, pohneme jenom kousek, to má Matias, dejte pohlase rychle, to Matias si jenom chvilku jelo, zase pohlo rychle. A zase jela pomaličku. Tak. To by bylo. Jenom máme tady takhle nedokonalý Včko. Spravíme se to v track view. Tak, tady. Se mi to mělo pěkně hejbat. Vyborný. Tak, particle okno si otevřeme pomocí šestkou. Ty náhled si můžeme nechat na 50%, není to vůbec náročný. U prelimitu dáme co nejvyšší. Přidáme bird. Zde je tady jakoby ten box, co má použitý Matias. To je to úplně jiný systém particle flow. Můžeme si pak ukázat nějaký maličkosti v tom. Vrt si nastavíme stopku dle scény, já mám 100, takže 100. Tak, rate si můžeme dát pozadím 20 000. Display barvu, jakou chcete, kuličky. Tak, teď ten position object. Tam si přidáváme edit kouli. Už by nám to mělo jít vidět, perfektní. Tak, aby nám nešlo celý vidět, jakoby celá scéna, použijeme ještě delete by age na 15, takže 25, dobře, 35,
Může být. Víte, mizí nám to pěkně, jak to mělo. Může být parádička. Tak. Přidáme si ještě Force do scény. Ve Forces a ve Warpu si přidáme Bitter. Drag. S Dragem nemusíme nic manipulovat. Jenom ve vítru sílu dáme od oka zatím 0,2 turbulence 2,2 frekvence 0,5 dávám jenom od oka, to už si doladíme zpátky do okna, přidáme si to drakovaný, tak vidíte, moc jsem to netrefil, máme to jak nákup v Kauflandu. Takže turbulence určitě nižší. Může být. Scale. Můžu si takhle poštelovat. Neznám přesně míry tady. Vždycky si pošteluju. Zvedneme. Tam upscale teda ne 2, ale 0,2. Když trošku přidám. Ještě trošku zvolníme. Necháme si prozatím takhle. Ještě když tak. Scale. Trošku upomněno. Můžete si udělat jak chcete. Jak má vlnitý zde. To je právě tady scale. Takže si ho nechám takhle. Může být. A na animovací delete. To nechám vyloženě. Přesně takhle. Tak. Si otočím trošku scénu. Takhle je to výborně. Tak, teď se podíváme ještě na ty textury. Jsem s tou standard, používal jsem Mental Ray před chviličkou. Tak, dal jsem tam standard rendering a dáme si tady Color R. Barvu tam má zvolenou základně zelená, tmavě zelená, takže asi takováhle, pak tam už má oranžovou. Takže tady dáme trošku sepový křiklavější a tady už trošku slabší. Vždycky základ a tady, co v tom bude prolítávat. Vím, že má jakoby půl na půl, tady se můžeme podívat. Jenom ještě nastavíme chipsíky. Tak si to otevřu v mozce. Tak tady vidíme zelenou, hodně oranžové tam máme. Takže size 10. Může být, zkusíme. Takže masku mám udělanou, ale si ho ještě pojmenujeme. Být zpátky do okna. Přidáme mapping object a frekvenci. Tady. Mapping objectu přidáme sféru jako kouli. Můžeme nastavit continuous.
dynamiku, frekvenci, můžeme tu masku instantní. Může být. Tak. Přidáme ještě targetový světlo, můžeme přidat pomocí takhle, ale je lepší využívat schematik okno sort for a create default spotlight. Udělám vám to přímo krásně na scénu, vidíte, jak by to mělo být. Tak. Světlo si nastavím na jedničku. Můžeme využít emission render. Hodně se. Chvíličku to tady zabliká. Vidíme. Barva taková nemoc pěkná. Zmenší světlo. Tak, teď si přidáme ještě rejty, částice, ty 2 miliony si dám, to už byla moc, zatím 100 tisíc. Musel vám to trošičku trhat, záleží, kde máte tady stopu. Tak. Vidíte procenta, jak nabíhají. Vždycky to tak trvá, pokud už přidáte hodně velký frame. Jenom pak doporučím, pokud budete hodně si tady klikat po scéně, hodně krát se stává, že ten max spadne, tak vždycky po každém kroku si dávejte save. Něčeho nic vám tady označí okýnko, že vám to spadlo. Tady jsme si udělali tuhle texturu, zkusíme ještě tady trošku upravím, nemusíme přetahovat, dali jsme, tak vidíme, taková špenátová barva. Myslím, že může být, pak můžeme využít. Můžeme využít Gradient Ramp, tady. To jsou ty barvy, jak jsem měl v ukázce. Dáme si jako příkladu první modrou. Pak můžeme využít zelenou trošku do špenátu a červenou nakonec. Particle View musíme ještě přehodit materiál. Dáme tam tenhle. Instantní. Můžete si vytvářet vlastní. Tady vidíte, mám to tady udělané. Tak. Pokud budete chtít přiřadit ještě dopředu světlo, tak Omni, dáte si ho, tady kliknete do scény jenom, když tam tady vyskočím okno. Jsem pohl. Když přidáte něco do scény, tady se vám načte. Tady je zásek. Kliknete jenom na světlo, dáte animation a attachment a kliknete na kouli. Už ho máte po celé scéně, pak krásně přidaný. Tak už se jde zároveň s ním. Posunu, podíváme se.
Teď jsme posunuli scénu, budeme chvíličku čekat na render. Vidíte, takový opět. Nebo zvolíme jednu barvu, kde je světlo modrou. Ale je to ještě tohle. A touhle ukázkou bych zatím skončil. Nebylo to moc těžký, bude to pak těžší, abyste měli víceméně dosáhli takového efektu. Je tam takových 2 miliony určitě částic. Tady mám ve scéně nějakých 20. 200 000 maximálně. Ukážeme v dalším kroku.